U nás v Ševnách se odehrál dost zásadních změn. Jednou z těch největších bych řekla, že se nám nevrátila Marquez Webb kvůli zdravotním potížím a přišly 4 nové posily, 2 zahraniční Američanky, jedna asi nejdůležitější ústřední postava, co teď bude na rozehru, Jenna Thompson, a pak 2 Češky, Míša Vondráčková a Aneška Kopecká. Ambice si určitě máme jako každou sezonu ty nejvyšší. Chceme určitě obhájit ten výsledek, který se nám povedl minulou sezonu, což je 2. místo. A určitě v evropských soutěžích, což hrajeme ten CEVL a EVBL, se dostat do Final Four. A taky český pohár, v kterým jsme se nedostali minulou sezónu, tak tam se dostat do Final Four. V Renomia ženský basketbal lize se nejvíc těším asi na zápas USK, kde ho potrápíme určitě.